Cvičení Tobruk Legacy probíhá na území třech států, v Rumunsku, v Litvě a v České republice. Je to v pořadí již třetí cvičení tohoto druhu, kdy jsme začínali od malých jednotek a dneska jsme na území, dá se říct, celé Evropy. Do vlastního cvičení se teda zapojili z českých systémů RB70, S10M, S2M, Slováci přijeli se systémem IGLA, maďarský kolegové přijeli se systémem Mistral a americký se systémem Avenger. Přímo v České republice se zapojilo víc než 500 vojáků, přibližně 160 kusy techniky. Cílem tohoto cvičení je integrace tady těch mezinárodních jednotek, tak aby se sjednotili v tom systému velení a řízení, tak aby fungovali na společných principech, na společných operačních postupech, aby prostě měli jednotnou řeč a jednotný přístup v podstatě plnění úkolů. A to je to důležité, aby jsme prostě vytvořili jeden kompaktní celek, který potom může fungovat operačně kdekoliv, kde bude nasazen. Tady jde o to, že jsme dneska schopni se domluvit, že jsme schopni vytvořit společný obraz o vzdušné situaci, že jsme společně schopni působit na vzdušné cíle, a to je ta podstata toho vlastního cvičení. To cvičení má velkou historii, to není cvičení nové, je to cvičení, které už opakujeme třetí rok a konec konců začal někdy v roce 2008, kde byly úplné prvopočátky, takže já si myslím, že ta opodstatněnost je tady naprosto na místě. Já jsem strašně rád, že vláda České republiky v nedávných dnech schválila novou akvizici, to znamená pořízení dalších odpalovacích zařízení RBS-NG, což významným způsobem pochopitelně zase rozšíří schopnosti naší protivzdušné obrany.